Zdravím všechny Pokémonové šelce, mě jmenuje Houbička a se já vás vidím dalšího videa z Pixelmonů. V dnešním díle se budeme podívat na Jimmy, který jsme dosud neporazili, nedali, neudělali. No, je jich celkem dost. Koukal jsem se na waypointy, máme jich celkem dost. Některý jsem si dal, jakože už jsem je splnil. Takže teďka si dáme tady ten elektrický, potom máme tady druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, nebo nevím, možná jeden z nich už jsme udělali, sedmý, osmý, osm gymů tady mám jakoby, ale možná jsme už některý udělali, takže jsem se rozhodl, že bychom mohli trošku procestovat ten svět, který máme procestovaný a případně nějaký ty gymy udělat. Právě proto jsem se zastavil tady na tom elektrickém gymu, který vím, že 100% ještě nemáme, protože ano, tenhle ten gym si moc dobře pamatuju, že mi za prvý nešel udělat a za druhý se mi i docela bugoval s tím, že to psalo furt samý waiting a podobně. Doufám, že tentokrát se to nestane. A doufám, že jej tedy i porazíme s tím, že já bych si mohl i vzít tady ty pressure platy, protože já bych je docela rád využil, takže ty si 100% vemu. Tady ty moving platey, ty se mi fakt jako hodně budou hodit, protože já potom z nich budu chtít udělat jakoby nějaký ty, nějaký ten jakoby breeding movie, jakoby abych mohl líp breedit, takže si z nich udělám dlouhou cestu do prdele a potom to bude OK, potom to bude prostě OK, takže já si určitě vemu sebou potom domů. A tady už máme samotný gym, takže já doufám, že se nám nepovede tentokrát porazit tady toho bose. Vidíte tady, že jsem si udělal taky nějakou cestičku ven, když jsem semka letěl posledně a jdeme na to teda. Máme prvního Pikachu, tak já prvně co udělám, tak neudělám nic, protože já jsem si myslel, že na mě mám Stealth Rock, což nemám, OK, dáme rovnou Earthquake. OK, Pikachu se surfem jsem teda neviděl, upřímně se divím, že Pikachu má surf. Představ se si Pikachu se surfem, jo. Surf je vlastně útok, se kterým můžete na Pokémonovi jezdit. Teď si jen představte ten Pikachu s tím surfem, jak vy na něj prostě dupnete a on se celý zaboří pod vodu a vy. A sakra, já ho zabil, já jsem ho normálně zašlap toho Pikachu a když jsem na něm to prostě chtěl jet surfem, what the hell, úplně si to prostě představit v té hlavě, ježiš, to je strašný pomyšlení, tyhle, jsem ho normálně zadupnul jsem Pikachu a vůbec jsem na něj nepsurfoval, OK, dobrá, Magnezone, podle Wikipedie, nebo podle Pokewiki se na něj dá dát Earthquake, takže jsem zvědavý, jestli to půjde. Ne, je rychlejší, takže to nezjistíme. Ale podle všeho, na Magnezone funguje Earthquake, ale jak si můžete všimnout, tak on v podstatě levituje, takže mi to přijde jako blbost. Každopádně máme dalšího, takže Mega Charizard, že jo, hodíme tam rovnou Blastburn, což by ho mělo sejmout na jednu ránu, doufám, pokud nebude mít nějaký sturdy nebo něco, což doufám, že mít nebude. Au, Electabuzz, jo. No tak to jsem nečekal toto, že se stane, že vymění rovnou Pokémona. A rovnou mi zabije Charizarda, to samozřejmě jak jinak, že ano. Takže co tam hodíme dále? Groudon jasná volba. Spy Biceps, Reflect, OK, to mě nezajímá. Spy Biceps dává hrozně velký damage, co se týče zemních jakoby útoků, Lava Plume. Další máme Ampharos, OK, další Spy Biceps, zemní útok a vůbec nechápu, proč to dává tak malý damage, Solar Beam, OK, ne, to byl nějaký jiný beam, OK, to asi nebyl Solar Beam, to byl nějaký Signal Beam, aha, Signal Beam, tak to nebyl Solar Beam, OK. No, a konečně to dalo nějaký damage, ale stejně nám Groudon moc nepomůže. Dobrá, tedy... Dick? Ne. Ani Dick nepomůže. OK. Earthquake? O, přežili jsme. Pozor. Ampharos dole. Paráda. Stáváme další XP. Tohle nechci. Luxray. Jako tady by hodně měl pomáhat ten Earthquake, jenomže nějak to nepomáhá, no. Dragon Dance, Aquatil, lalalala, a Dragon Dance můžeme zkusit, jakoby, aby jsme se zvýšili attack a speed, ale to moc nepomůže, asi hádám.
Quatail, nevím. No, polovina v high, ale já jsem dead, takže tohle to zatím ještě stejně neporazím. Bohužel, bohužel, prostě nemám levely, nemám zemní pokémony a tak dále. Takže já si tady vemu ty posuný plejty, aby jsem si je vzal domů. A zkusíme spíš asi jiný gym. Ono tady stejně vlastně to je úplně jedno, na jaký gym půjdeme. Protože všechny gymy v podstatě tak už máme taky jakoby na Steam levelu, nebo většina z nich, nebo téměř všechny, co najdeme teďka, tak budou na Steam levelu. Odráží se to vlastně od toho, jaký my máme vlastně nejvyšší level. Takže právě proto říkám, že je jedno, na jaký gym vlastně teďka půjdeme, protože všechny teďka budeme mít kolem z týho levelu. OK, pozbírám tady ty pressure platey, tady ty předskokeny stejně nemůžu využít, takže tak. Pozbírám tady ty pressure platey a letíme na další gym, protože na tenhle ten očividně pořád ještě nemám. Kvůli těm expům, kvůli těm pokémonům, který na ně mám a tak dále a tak dále. Takže letíme dále. OK, není OK, po nějaký době, co tady lítám sem a tam, tam a sem, tak jsem tady našel další gym, který jsem se okamžitě označil a jdem ho vytřískat, takže doufám, že se nám povede. Každopádně jsem našel, že mám Heat Rock, což by mělo způsobit to, že bychom měli mít Sunny Day vlastně okamžitě, jo. Což je úplná paráda, protože právě na Groudonovi, tak právě máme Solar Beam, čímž potřebujeme Sunny Day, což by mělo fungovat celkem okamžitě, takže to celkem zkusíme. Plus, tady jdeme teda vystřískat ten gym, nevím, proč mi to bere všechny možné věci, které nepotřebuju, jako jsou například tady ty seedy. Tak, to zahodíme, tak, výborně. A jdeme tady na ten gym, tady nám týpek řekne, co je vlastně to za gym a podobně. Já nejspíš stejně asi vím, co to je za gym, že by to mělo být jakoby gym... Fighting gym, ale nejsem si jakoby na 100% jistý. Takže to tady nějak vyskákám, jestli to půjde, nepůjde, OK, tak to musíme vzít jinudy. Ty sakra, proč mi to furt, nechci to brát sakra, nech mě bejt sakra, kudy to mám vyskákat, mi řekni. Tudy to bude, to bude ta cesta tady nahoru, tak pojď hezky, pomalu vyskáčeme a už tady máme prvního. Lucario level 100, já jsem si tam myslel, že budeme mít proti sobě prostě stovkový level, to je strašný tohle, to jako. Dobře, nevím, co teďka pod tím mě použil nějaký vacuum wave, vůbec neznám ten útok. Tak, plus jsme se dali na Garadose, teďka nevím, co jsem si tam na něj dal, ale proč můžu dát jiný útok, to nevím. Takže Empoleona, budeme muset prostě střískat vodním útokem, i když na vodní útok by to asi, jakoby na vodního Pokémona by to asi nemělo moc způsobit. Grasknot, vážně? Vážně Grasknot a mě to tolik neubralo, to se divím. Grasknot znova. No tak, co se děje? Se uhnul nebo co? Grasknot znovu a Empoleon dole, výborný. Co máme na něm? Jo, my máme na něj Choice Band, aha, tak to tam nechci mít, to je jakoby, se dává plus jakoby na první útok, ale nechci to tam mít, co je tohle? Fighting type, to nemám. Co tady ještě máme? Tohle nechci. Groundium Z, kdybych nějaký ground útok taky měl, že jo? Ale co je tady to ještě? Special attack, nechci. Flying, nemám útoky flying typu na Garadosovi. Můžu dát ještě něco na Garadose? Tohle to je úplná blbost dávat na Garadose. Já nemám žádný jakoby health item na něj, co bych sem dal jakože, no, ale to... Tapunium, kde jsem sebral Tapunium, nemám Tapua zatím. Zatím ne. Každopádně bych se mohl taky vyhýlit Garadose. Tady mám ty Hyper Potiony, že jo? Tak. A já bych vlastně mohl jít rovnou tady na toho velkého gym leadera, já v podstatě jakoby... Ale já potřebuji expit. Já hlavně potřebuji expit tady Garchomp a Swamperta, protože tady ještě nemají stovku, ani jakoby nic podobného jako tady Salamence. Nemají pořádný útoky nic, takže já spíš asi stejně budu chodit jakoby po tady těch pardálech, co jsou jakoby předskokanech, že jo. Takže skočíme rovnou na tohohle z toho. Ty má Scizora. Takže Ice Fang by měl velice, velice působit, což nepůsobí, co se divím. Knock off, OK. Dragon Dance, hodíme jeden. Máme rychlejší attack speed. Tak. Zkusíme Crunch.
Ten působí, ku podivu. Jako divím se, že na ní nepůsobí ice útok, no. Ale dobrá, jo, vlastně on je železný, že jo, mysli, houbo, sakra, hej, ok, růst, dobrá. Takže v pohodě, crunchnem znovu. Růst mu akorát přidá healy, no jasný. Ne, to je špatný, velký špatný, ok, aquatail. Působí líp než crunch, výborně, byl se růst, ty ve, proč se pořád healí, přestaň se furt healit, parchachante jeden. Sejmi ho, hajzla. Ne, nesejmeš, protože se netrefil, ježiši, aquatail, pojď. Hezky. Už má pod polovinu. Knock off, nice, takže teďka už ho sejmeme aquatailem. A je doma, výborný, je to doma. Nádhera, Swampert dostává levely. Další je Merený, tady bude mít železný typy, koukám, což. No tak to jsem si měl vybrat nějakého jiného Pokémona. Vememe si Groudona, zkusíme ten útok. Aha, neskusíme, dobrá. OK, tak Groudon nám nepřežil. Zkusíme Charizarda. Ten by měl dávat na pohodu prostě ty železný typy, takže hodíme tam Mega Evoluci a Flamethrower. Možná jsem měl udělat ten Blast, jakoby Fire Blast, ale uvidíme. Fire Blast má nevýhodu v tom, že použijeme jednou za dvě kola, že jo? Ale jinak pohoda. Flamethrower dal v pohodě, zkusíme teda ten Blast Burn. Boom, na jednu ránu. Ale právě říkám, druhý kolo bychom už nemuseli dávat, takže pohoda. Tahle máme dalšího, tak to tady před... Ne, jsem přeskočil blbě, OK. Tak tohle zahodit. Ty vole, debilní... A co zase chceš ty? Počkej, co? Co mi udělal? Catch 15 Pokémon of specific type. Já jsem od něj vzal nějaký úkol? Wait a minute. Já jsem od něj vzal nějaký asi úkol. Nevím. To jde? To jsem nevěděl, že to tady jde tak něco takového dělat. OK, jdeme do dalšího. Bisharp. Temnej a železný Pokémon, takže tady máme opravdu proti sobě samý železný Pokémony. No, v případě Charizarde, pojď se Mega Evoluce, Blastburn a máme to, je to jednoduchý, že jo? Napijem si kafíčka. Dobré kafíčko, už toho mám v podstatě ice café taky, no, když to taky nechám dlouho, že jo, idiot. Tak, Bisharp dole. Ne, není dole, on to přežil, to bohužel Stealthrock, což je celkem jakože... Oh, sakryš. Flamethrower, jsme, ne, nejsme rychlejší, sakra, ale už, tak, počkej. Flamethrower. Tak, Bisharp dole. Další Bisharp. Přežíváme tak, tak. Pskap, ne, je rychlejší zase, kruci. Takže, Garchomp, Dragon Claw. Rychlej. A zabil mi ho, aha. No tak tady těm Pokémonama ještě toho moc nesejmeme, koukám. Jo, oni to všechno přežijou a mě sejmou. Jo. OK, tak tady těma Pokémonama prostě ještě nemáme ten dostatečný healthy, dostatečný prostě útoky a podobně. Ještě tady s těma Pokémonama prostě nemůžeme nic moc fightit. Tady koukáme taky nějaký týpek, který bychom mohli vyzvat. Což vyzveme samozřejmě hned, jak si vyhýlíme Pokémony. 14. level jsem tam viděl, takže to by mělo být na pohodu. OK. Ale, a nebo ne, víte co, kašlu na něj. My stejně potřebujeme hlavně tady ten gym porazit, že ano. Takže letíme na dalšího, nebo respektive na toho samýho. Au! Ale dobrý, žijeme. Tak, Bisharp znovu, takže Dragon Dance si hodíme. Speed a attack, rychlej, větší. Vážně mi to hodilo dolů. Tak znovu, Dragon Dance, výborně. Knock off. Dobrá tedy. Aquatail, boom. Ty vole. O to mám sejmulo, focus slash, aha, on má fokusy, takže budeš je chvilku žít. Ne, děláš si srandu, že je rychlejší najednou. Ale no tak, fajn, Salamence, Stealthrock, no to je jasný. Flamethrower dole, výborný. Flamethrower na dalšího Bisharpa, nádhera. Co se healí, oni mají ty health itemy, že jo? Samozřejmě, zase rychlejší. Groudon, já chci vyzkoušet ten Solar Beam, jestli bude fungovat. Ano, funguje okamžitě, což je paráda.
Krok off. A teď jsem v hajzlu, protože se bude rychlejší. Ano, samozřejmě. Tak, Charizard je pojď ven, Mega Evolution a Flamethrower, doufám, že ho sejmeš na ránu. Protože pokud ne, tak jsem v háji zase. Tak pojď, tak pojď. Ne, je rychlejší, Sucker Punch a Flamethrower, ano, dává ho na ránu. Další je Steelix, Blast Burn, doufám, že ho sejmeš. Ano, je po něm a posledně Bronzong, ale toho už asi nesejmu, Girobolt, samozřejmě, že ne. Toho už samozřejmě nedám, protože tady už asi Pertlice taky udělám. Dual Chop, nic mu nebere. Hypnosis, Sleeping, výborný. Crunch jsme měli dát. Spíme, Psywave, výborně. Crunch, pořád spíme a je po nás, výborně. Earthquake, schválně se bude fungovat, nebude fungovat, protože Levitate. Takže to tak není, jak jsem si myslel. Moody Water? Moc nebere. Dobrá. Takže moment back, kde to máme? Revivneme Charizarda. Rovnou ještě vyhýlíme, si myslím, co říkáte, určitě, že jo. Takže kde máme ty? OK. Mám jenom jednoduchý poušny. Tak to se vyplatí. Tak, pořád používá hypnozis. Myslí si, že, jako, že mi ho nějakým způsobem zhypnotizuje, což se mu nepovede, naštěstí, což je paráda. Takže my můžeme pořád dál tady nějakým způsobem healit toho Charizarda, i když je to fakt po pomalých kousíčcích. Tak, můžeme vyhodit Charizarda, Stealth Rock zase, ano, samozřejmě, a Flamethrower. Boom, Bronzong dole, čímž jsme skončili, porazili jsme dalšího, můžeme si ji znovu vyhýlit, protože opravdu tohle takhle bude hodně po malých kouscích, prostě no. Takže já si myslím, že se na to vykašlem a jdeme rovnou na toho gym leadera, že prostě jinak to asi ani nepůjde. Tak, máme to, výborně. Tak a jdeme na gym leadera. Kašle na ty předskokany, to se nějak nám vůbec nevyplácí proti ním bojovat. Tak a můžeme jít na to. Co tam hodíme jako první, jako vždycky Garadose. Proti Steelixovi, dva hadi proti sobě, o, had versus had, to se vyplatí. Tak, Skarmory, já se aspoň dám Dragon Dance, to je výborný. Ale on je letající Pokémon, takže Ice Fang by měl čistě teoreticky fungovat, aspoň trochu. Stealth Rock, už zase to tam hází, to je Parchant. Zkusíme ho zmrazit, jestli to půjde. Ale je flinchnutý, to se mi hodí. Další Steelix, a tam už ale nebude fungovat tady to, takže Aquatail. Ano, Aquatail na Steelix se velice působí, což je paráda. Tak, kursni se klidně, Aquatail znovu, Steelix je dole, další je znovu Skarmory, takže Ice Fang znovu. No tak. A on se healí, tak to je špatný. To je velký špatný. Ice Fang znovu. Já tě chci zamrazit. Ano, má Frozen a to jsme na to jsme přece čekali. Výborně. Počkat, co dělám? Má Frozen Solid. Já se můžu Dragon Danceovat. Což je paráda. Má Frozen Solid, takže já můžu dávat Dragon Dance, aby jsem si zvýšil útok a speed. A už je tam něco se jinýho. Dobrá, takže Lava Plume s Bohem, s Karmory. OK, on mi tady mění Pokémony, to se mi nelíbí. Tak, s Karmory dole, nebo změněný. A počkej, co já dělám, teď já můžu dát Rock Slide, což je na letající Pokémony, že jo? Drill Pack Avoid. Aha, ono to nic nebere. Jako vážně, to nic nebere. Fakt to nic nebere, tak to je hodně špatný. Každopádně mi tady něco řve. Aha, to je Buffalant, tak to jo. Jo, takže Swampert prostě nic neudělá. Dobře, tak jdeme zase zpátky na Gyaradose. Ice Fang. No, tak teď už opravdu nic nesebereme, protože Bronzong, že jo. OK, Crunch. Proč si furt vyměníš Pokémony, ty Parchante? Ice Fang. OK. Drill Pack.
Ice Fang. Zase se vyměnil na Bronzonga. Dobrá, takže Crunch. Hezky, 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 to se mi líbí. Zen Headbutt, Avoid, paráda. Crunch znovu. Ubírám, ubírám. Zen Headbutt, Avoid, nice, to se mi líbí tohleto. To vypadá slibně, výborně. Tak Bronzong je dole. Garchomp dostal Dragon Rush, což nechci. Tenhle ten útok nechci, protože přesnost toho útoku je malá. Pod 90% nejdu prostě, to je potom hodně na prd. Nebo pod 85% řekněme. Tak, Skarmorio sejmeme už Ice Fangem. Výborně, ten je taky dole. Další SXP, paráda. Další Skarmory, takže zase Ice Fang. A bylo by dobrý, kdybychom ho zase se pokusili smrazit. No tak. Ne. Co? Teď má úplný minimum, teď to tam vůbec nejde vidět, do prčic. Vůbec to tam nevidím, ty HPčka, to je strašný tohleto. OK, Groudone, sejmi ho lava plumem. No tak, výborně, šikulka. 9000 expů, děláš si ze mě srandu. Tak Salamence má určitě další expy. A další je Steelix, takže lava plume by měl hodně působit. Ano, a dokonce dostal burn, no tak to je paráda toto. Earthquake, dobrá, to je v pohodě, ještě jeden lava plume a Steelix je down. Tak, poslední Lucario, takže lava plume, ne, je rychlejší, Lucario je strašně rychlej. Dobrá, Charizard, pojď, Mega Evoluce a Blastburn tam hodíme rovnou, Blastburn, protože já si myslím, že to už je poslední jeho Pokémon, mám takovej matný pocit. A případně bychom Lucaria možná i dokonce zvládli dát potom Salamancem. Lucario dole, Blastburn zafungoval a je to jeho poslední Pokémon, měl jsem pravdu. Dostali jsme tedy Mind Badge a Iron Tail, což se určitě hodí. Já ti děkuju za krásný fight a my si jdeme odškrtnout tento gym. Že ho máme. 3, 1, 2, 3, 7, tak. Máme ho jako hotovej, s tím, že se můžeme vrhnout na další gymy, což je taky paráda. Koukám, že se mi tady spavná jedna legenda, teď je do Hypatrate. Tamhle druhá legenda. Teda legenda, co to melu? Mega evoluce, tak, to jsem chtěl říct. Takže se jdem podívat, jdeme se teda vyhýlit, tak. A jdeme je zkusit, ty megavolce. Já doufám, že je porazím, no, upřímně. Tady máme tohodle, toho upřímně fakt nemám rád, tady toho Ampharose. Ten je strašně vždycky silný, to si pamatuju. Takže Aquatail a navíc proti Gyaradosovi to bude hrozný dart. No samozřejmě, a Thunder Punch na jednu ránu, to mi bylo úplně jasný. Takže Charizard, Mega Evoluce a Blastburn. Tady se nic jiného nedá úplně dělat, protože on mi vždycky ho sundá na jednu ránu. Takže jsem zvědavý, jestli mu dám taky něco. Tak, pojď. Bum ho. No něco jsme mu ubrali. Not very effective. To jsem se bál. OK, teďka se netrefil a po druhý chargeuje. OK, zase nic. Výborně, Flamethrower. Nic moc. Zepkenon. Naštěstí Zepkenonem mi moc neubere. Nebo spíš se netrefí. Thunder. No a už se trefil. Tak to je právě to, čeho se bojím. Tak, Earthquake. Nic, OK. Groudon. Spice by this. Pojď. Yes, je to tam. Je to tam a máme dalšího. Nice. Redstone nepotřebuju, tohle taky ne. Máme Stone Plate, což se nám určitě bude hodit v budoucnu. A jdeme teda ještě na toho druhého, jestli se nám povede. Tak. Tamhle ho máme, pardála. Tak pojď, kamaráde, hele. Pojď. Ty jsi jako druhej. Ale no tak, tak to jsem nechtěl. Tak, výborně. Mynectric, ten je taky hrozně z OP. Ty elektrický typy jsou obzvláště OP proti mně. Hrozně. Discharge. Ten je rychlej, ten je hodně rychlej. Takže Charizard, Mega Evoluce a Blast Burn zkusíme. Jestli se nám podaří, doufám, že ano. Doufám, že není až tak rychlej. Tak pojď. No, no je rychlej, je strašně rychlej a dá nám ho vždycky na ránu, to hrozně tak nesnáším tohleto. OK, jdeme na dalšího, není čas ztrácet čas.
Waiting. Ne, ne, že se mi to nelaglo na waitingu, prosím. Proč mi tohle děláš? No, tak dáme end battle, no, tak bohužel, ty vole. Já přemýšlím, že zkusím toho Groudona, jestli mu něco třeba neubere ještě. Tackle? Co prosím? On použil tackle? Percible Blade, zkusíme ještě? Tackle znovu? Počkej, počkej, neříkej mi, že Groudon ho sundá. No to si děláte ze mě srandu. On ho fakt sundal Groudon? Jako vážně? Jako vážně? No tak tohle ne, kámo, tohle ne. Či co jsme to dostali? XL XP Candy a Rare Candy. Nevím, co je to XL, to budou nějaký speciální, jakože Rare Candy nebo něco takového, nebo že tomu to dá jenom prostě, já nevím, jak je to, polovinu těch expů nebo něco takového. Nevím, netuším, co to je, nevím, jak se s tím vlastně zachází, to vůbec nevím, ty vole, divode mě, teď u tebe nechci chytat. Takže nevím, s tím si jako fakt zatím jakoby úplně nejsem jistý, jak to funguje a podobně. Každopádně bychom mohli jít možná na další gym, kterých máme teďka hodně moc. Když se kouknu na waypointy, máme tady ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 gymů, který nemám ještě prostě zjištěných, jestli je mám dělat nebo nemám dělat, takže já si myslím, že se k ním proletím a když tak si dáme možná ještě jeden gym, OK? Tak jo. OK, našel jsem tady další gym, který ještě furt nemáme poražený, což je travní gym. Aha, už mi to rovnou vzal do betlu, já jsem si chtěl ještě trošku něco říct komu, ale dobrá, sere na to, jdeme rovnou betlit, tady koukám. Máme tady Rose Raida, což by měl být celkem jednoduchý, dokonce jsme ho ještě frýzli, chudáka. Takže já se rovnou na něm nandám Drangodenci, což je paráda. Jako ten Frozen Solid je fakt topovka, to je úplně něco úžasného, protože jakmile se mi to podaří dělat proti Pokémona, tak v tom případě můžeme tady Dragon Dancovat, dokud prostě se mu neodendá ten Frozen, což je úplná paráda, aspoň si zvyšuju rychlost a attack, myslím si, že už máme dost. Dobrý, tak a můžeme jít do něj. Tak, Rose Raid dole, další Rudicolo, což by mělo být taky v pohodě pomocí Ice Fangu, pokud neuhne, aha. Energy Ball, OK, tak to jsem nečekal. Ice Fang, Ludicolo úplně dole, další je Sceptile, Ice Fang, boom, je dole, další je tady ten Abomasnow, což by, myslím, že Ice Fangem jsme ho nedali, ale máme Crunch, čím ho dáme na ránu. Tyme, tohleto je fakt potom už jednoduchý, když tohleto se nám povede ten Frozen, všechno už je tady potom hrozně jednoduchý, Livany poslední a máme to. Tohle bylo hodně rychlý, tohle bylo i na mě dost rychlý, poslali jsme Plant Badge a Bullet Seed. Lesít není moc dobrý, ale dobře, porazili jsme dalšího gym leadera úplně na jednoducho. Já si myslím, že dobrý, možná bychom mohli dát ještě jeden gym, protože tenhle ten byl fakt hrozně rychlej. Já si jenom zase upravím waypoint, edit, save a máme to. Máme další gym hotovej a možná bychom stihli ještě jeden, takže jdeme hledat další, který máme objevený, takže tak. OK, našel jsem cestou, když jsem letěl na tamhle ty vzdálené gymy úplně někde v prdeli, tak jsem našel další gym, který si myslím, že nemáme ještě poražený. Takže já si myslím, že na ně můžeme rovnou vlítnout. Já teďka nacházím strašně těch gymů, prostě všude možně, když lítám někam do prčic, prostě, takže já teďka se snažím doletět až tamhle na ty gymy, které mám strašně daleko vzdálený. Jo, schválně se snažím vybírat prostě ty gymy, který mám co nejdál a cestou tady prostě nacházím i gymy, o kterých jsem třeba vůbec nevěděl, což je úplná paráda. Když se podíváme na mapu, tak já prostě lítám prostě mapou, kterou nemám prostě vůbec nikde zobrazenou a už jsem zase tady někde úplně mimo, někde pryč. Takže jdeme vyzkoušet další gym. Jak vidíte, tak prostě jo,
Tenhle gym prostě ještě nemáme. OK, takže Aquatail do prvního. Rapidash. OK, ten ani nezautočil, chudák. Arcanine, OK. Tak tady jsme moc neubrali. Jsme Dragon Dance, ne. On je prostě Wild Shard. Já vůbec netuším, co se tady děje mezi těmi Pokémony, ale všichni mají level 100 pořád. Level 100 prostě, máme všichni, máme dva Pokémony na levelu 100 a proti sobě teďka budeme mít samý levely 100 nebo co? OK, tak očividně jakoby míň už asi nenajdeme, co se týče jakoby těch levelů, těch gymů a podobně. Což úplně nevadí, ale celkem je to štve. Ale OK, přežiju to. Tak, pojď Charizard, Thunder Punchního. Nic, OK, Kamerupt. Tak to si děláš srandu. Zrovna musí přeměnit na Kamerupta, aby jsme mu nemohli dát žádný damage. OK, Dragon Claw, nic moc, teda Stealth Rock, dobrá, to nevidím úplně rád. Škoda, že teďka nemáme prostě vodní typy, no, u sebe. To by bylo o dost lepší, Thunder Punch. Prostě teďka mu nic moc nebereme. Kel Mind si dal, OK, tak to bude horší na special úteky, ale nás prostě porazí tady ten týpek, na toho prostě zatím ještě nemáme. Crunch? Ne. Prostě ten Chandelur je, já nevím, oni jsou hrozně nafetovaný, ty Pokémoni proti mně všechny. No samozřejmě, on má prostě travní útoky na tady tom, ty vole, duchovním Pokémonovi. Tohle prostě asi ještě neporazíme. Nebo si budeme muset vyměnit nějaký Pokémony. Každopádně, ale já si myslím pro dnešní video, že by to stačilo, protože jsme vyndali už pár gymů a chci si taky nechat něco do příště, že jo, samozřejmě. Samozřejmě, chtělo by to i do příště se podívat po těch gymech, který máme už najítý a který musíme si nějak rozendat, který už jsme porazili, který ještě ne. Každopádně, co se týče serveru, tak zatím jsme nijak nikam nepokročili, protože nevím, jak se dá nastavit přes... Nejspíš bych byl takhle určitě u Hikorie, ale nevím, jak se dá nastavit server na Pixelmony. Nevím, jak se to dělá, nevím, nikdy jsem nedělal server, nikdy jsem žádný server nevlastnil, i když mi už někdo psal do komentářů, ať když už budu dělat ten server, tak ať ho platím, ne jako posledně. A já úplně, say what, kdy posledně? Já jsem v životě jsem žádný server nevlastnil, jo? Jenom chci upozornit, protože si to všichni myslí, když jsme měli dřív s Jarkem server, tak to všechno bylo jeho. On ten server vytvořil, on ten server platil, on všechno dělal. Já jsem v životě žádný server svůj nikdy v životě nevlastnil, jo? Jenom aby se to věděli pro příště, aby se mi nepsali takovýhle blbosti do komentářů. Nikdy v životě jsem vlastně žádný server teda nevlastnil, neměl, nedělal, takže nevím, jak se dělá ten modpack do toho, jakoby přes tu Hikorii, nevím, jak se tam nastavuje ten modpack. Je tam prostě, jsou tam daný jenom nějaký prostě modpacky a nevím, jak se to tam předává. Případně se ještě kouknu na internet, ale říkám, se serverem jsme zatím ještě nijak nikam nepokročili. Každopádně budu rád, když hodíte like na tohleto video, pokud se video líbilo a nejspíš se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně, houbičky s vámi a u dalšího videa či streamu, či kdekoliv jinde. Zatím, čus!